Já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme zase Banana Eats, protože tam je opět skin zadarmo, který si teda musím teprve vzít, protože jsem to teďka nestihla. A máme tady hru... Escape. Doufám. Jo, je to Escape. Teďka jaká to je mapa? To jsou ty odpadky? Jo, to jsou ty odpadky. No. Tu nemám jo. Ráda. Ale to nevadí, to je detail. Dobrý, to nemám ráda ani když jsem banana, ani když jako prostě... Utíkám. Zakráme v ten dort. Doufám, že se mi opět povede celkem dost zajímavý short z toho banána, protože minule se mi celkem poved a líbil se mi. Takže doufám, že jste ho viděli, protože je fakt dobrý. Ježišmarja, nemám ráda lidi, který mi do toho cpo... Hele, kolečko, tak to si udělám. jak to říct? Musím vždycky přispět k tomu, že chceme utéct. Jo, takhle, že se jako tomu chtějí prostě přisrat, jo? Ne. Já kdybych asi nic neudělala, tak se cítím velice blbě. Ježíš Václavé, nevím jaký je kód, tak klikám, jo, hůž. Běž ho najít. To je tvůj úkol. Já koukám. Jsi Václav. Ty jsi vzal i coin. Druhý coin. No tak to je hnus. Má nechoď za mnou. Nechoď za mnou. Já jsem před tebou. Ale houby byl jsi se mnou. Já jsem koukal celou dobu, viděl jsem prostě, že jsem před tebou. Ale je tam banán. Mám zrovna tu, jak to říct, ochranu okolo sebe. Ona skončila. Vážně. Má co to je? To je jak nějaký elf, tyjo. On dal past! Ne, ani nejdou sbírat. Kot, počkej, 4, 5, 2. Hej, to jsem měla skoro. Ještě najít ten kód, kde se nachází, že jo? Jak říkáš, měla jsi to skoro, ale neměla. Ne, jo, teďka nevíš, kde to bylo? Ne, tady je ale dort. Já jsem udělal a dort. Ještě, to si já teprdel, já zrovna mám poslední. I tak jsem o tom dala, mám 2 XPčky. Já tam dal 2. Ježíš, za náma jde banán, no tak mě hryzní. Teďka, tady kód, 4, 5, 2, mám to. Teďka jenom 24 sekund vydržet. Proč mi přijde, že jdu k banánu? Ne, jdu od něj. Fuh. Hele, tady je konec, tak hele, 18 sekund, tady vezmu ty coiny, že jo, budu se snažit samozřejmě přežít, protože už mám jedno srdíčko a nemůžem si dovolit smrt. Tamhle jde banán, tak to jdu pryč. Ještě tady máme kolečko, tady nikdo neudělal, chápeš to? Já si ho dodělám. Já jsem u exitu. Já jdu k tomu druhému exitu asi, protože nevím teďka, kde je banán do prdel a já jdu zrovna tím jeho směrem, tak jdu na druhou stranu. Tak dobrý, no, tak jo, hele, mám to světlý, takže bych měla teoreticky utéct a už to začíná modrout. Měli maky, utíkej. Oh, dobrý, zvládli jsme to, krása. My bychom měli napsat nějaký kód do týhletý hvězdičky, minule jsem to ukazovala a vlastně tenhle ten kód, Václav, uhni, vole. Jižma, sorry. Tenhle ten kód, jo, měl by to být klasický smiley s divným, nevím, bobočím, to tak vypadá. A dostaneme tohle toho vlastně jako mračícího banána? Krás. I jako jo. Je divný, upřímně doufám, že tam bude něco příště jako hezčího, protože je divný. jako prostě mračící se banán. No, jako jo, takový naštvaný bych řekl. No, něco taky to před tím zápalem, když to chcete jako vypustit ze sebe a začnou vám třeba pískat z uší pára, to asi ne, ale chápeme se, když už to, jako vařící se voda, něco v tom smyslu. A Maki, to by se to někdy stalo, že už jsi měla páru z uší? Já si myslím, že mi rudne hlava, ale jistá si tím nejsem, že nekoukám do zrcadla. Ale občas to vylítne, jak sopka, to je pravda. To je pravda, ano. Václav si hned vzal zase opět dort. Dortík. Ano. Hele, dneska máme s čokoládovou tou, všimli jste si někdy, asi jsem divná, ale všimla jsem si toho asi možná až teď. že občas máte dort s růžovou polejou a občas máte to ne, občas máte dort s čokoládovou polevou. Jako, já jsem si to taky ale nevšiml nikdy, ale teďko taky, jak to říkáš, tak taky to. A jo. Protože minule jsme měli s tou růžovou polevou a hezky svítil, což tohle ten je hezky tmavej, tak právě až teďka mě to napadlo. Jo, je to divný, sorry, ale hold, občas si prostě detailů jako nevšímám, jo. Bohužel, no, je tomu tak. Dobrý, tak tady hezky uděláme tohle, někdo tady zkouší kód, já dám opět čokoládový dort na své místo a utíkáme před banánem.
Trošku se bojím, že mě opět jako bude, ne že chytat, to asi ne, ale jakože bude mít málo srdíček, ale tak třeba budu mít štěstí, jo, štěstí. Mhm. Ok. Venda ho asi neměl. Zdrhnul jsem. Zdrhnul si, tak to je skvělý. Hele, tady ještě dort. A tady dokonce i obraz, tak ten si ráda udělám, tenhle mám ráda vždycky. Ne, holka, vysmahni, já ho dělám, ty vole. Už ho nedělám. Já ho dělám. Už ho nedělám, protože jsem pěkně nasraná, chytil mě ještě k tomu banán. Měl si jít pro tý holce. Jdem si dát teda poslední, budu doufat, že jsem... Jo, mám poslední kousek. Vidíš to? Krása, tím pádem by nám... Máme všechny kódy. Dobrý, super. Teda všechny puzzly a chodí tady banán. Já už tady čekám. Já jsem vedle tebe tady. Já jdu sem. Tady, takhle budu, jo? Tady vezmu takhle. Do koníček, možná si vyskočím, je blbý, že nemůžete vyskakovat, když jste takhle jako v tom čup, jako na tom bobku, jo, chápeme se? Když seš, jsi z čupla, chápem, no. Ježiš, ten banán nešel po mně! To jsi byl ty, který zdrhal, nebo ne? Ne, jsi tam. Ne, já jsem furt čupnutej. Já jsem tady. Ale si mě nevšim. Dobrý, je to v cajku. Příště to zkusíme taky. Musím hold najít nové schovky, že jo? Co si budem? Musíme najít nové schovky. Chtělo by to, ale já jako furt tuhle tu, co mám, tak je to dobrý, jako. Jo, ježiši, tam teda to tady někdo, ty vogot, to má za skin. Hadí žena. Co to je? To je cool. To není cool, to je divný. No jo, dobře, je to divný, ale je to cool, chápeme se, jakože. Teda trošku divný, jak je plešatá, ale to nevadí. Ale je hustý, jak to má jako šupiny. Jak je plešatá. Celkem bych si přála, aby byla banánu. Jako ale, fakt? Chceš být ten naštvaný? Ne, já jsem, já to mám random, myslím, že je daný banány. A celkem bych si dala infekci. Ne, to jo, ne. Jak jako ne? No dobře, no. Infekce, já nechci, je, ne. Tak není. Tak já málo, jsem jí dal infekci, jo, abys neřekla, já jsem jí dal, ale ono prdlajs. Pomalu si dal. Maki. Ano. Já vím, proč jsem chtěla tu infekci. Já jsem chtěla zabíjet. Ach bože. Dobře, ale a jinak se... teďko no. Nemáme jahodovej, ani čokoládový, Ančko. Máme vanilkovej. Vanilkovej, vidíte, dokonce jsou tam tři druhy. No má fakt jako bílý, to je prostě, to je vanilkovej podle mě, no. Jo, nebo banánovej jsou. Možná, nevím, těžko říct. Jo, to by možná ještě dávalo taky smysl, to je pravda. Dobrý, cool. Mě vždycky strašně, mám teda toho novýho banána, no. Čau, Vendo. Ježišmarja, jak máš ten ksicht. To je fakt divný, pro mě. A... Jsi zkousla. Kousla jsem si, skvělý. Já tady to není skvělý. Jak jakože není skvělý? Uhlčičko, pojď sem. Co je na tom skvělý, má ten tvůj ksicht, to je fakt divný. Já se pak taky podívám, jo, protože ale teďka tady mám celkem... Otoč se. Jo, počkej. Celkem utíkaj tady přede mnou, takže sorry. Chceš říct kód, já ti ale neřeknu. No nechci, ani nevím, kde je. Já jsem u něj bral. Čum to je na to. Trošku vypadám, kdybych na něčem jela. No, a ne? Ale nevím. Holka, jako to si se fakt myslela, že přede mnou takhle utečeš. Jej. Třeba si to fakt stalo. Vypadá to tak, protože jsem jí právě snědla. Ježiš, chudák. Dobrý. Celkem snědla jsem už dva lidi, to je v celku bych řekla, že i dobrý. Ty, a... chceš ty 4 minuty. 4 minuty. Ty vole. Dobře, no. 4 minuty. To se mi líbilo. Mně ne. To se mi velice líbilo teďka, hele, tady sežereme hadí ženu. To je divný, jak je to fakt vanilkový. Nech mě, už mám jen jedno srdíčko, vole. To vůbec nevadí. Nech mě bejt. Dobře. Dobrý, jsem si tady čupnul. Jak tam seděl za tím okrem. Dobrý, jdem najít ty ostatní, jako celkem dost lidí a je divný, že vlastně jaký, že to byl ten kód? Nevím. Jak nevím? To máš vědět. 642 možná, nebo 624, nebo něco v tom smyslu. 6-4, ne. Tak 624, kurňa. Byla tam 6, to vím. 624, ani prdlajs! Ty jsi kecala, ty jsi kecala, já ti říkám. Bylo něco podobného, to bylo určitě. Ne, počkej, dávám trojku, jo. Jestli tam ta 6 na začátku není, tak makina kecala, jo. Vidíte to sami, jo. Schválně. Proklikávám úplně kompletně všechno a nic. Mně přijde, že ty všichni lidi, vole, někde kempěj.
Ne, nic. Je to divný. 2, 6, 4 to je. Moje, vidíš, že to je úplně něco jinýho. Jak jako úplně něco jinýho, ty vole? 2, 6, 4, dobrý, čau. No, nechci říct, jinak... kde jsou ty ostatní? Já si kousek myslím, že od, kempy. Kousek od toho je... By the way, potřebujeme jenom jeden dorky. Jo, vidím. Je, jak už tam, jak jsem to slyšel. Kam jako skáčeš, vole, co si jako myslíš, že utečeš? A teďka si tě kousnu znova. Pojď sem. Ňam. A půjdeš ještě jednou? Půjdeš ještě takový jako ty furt jako je, jo. Já nevím, někde tady furt běhá. Možná zale zpátky, nevím, už ho nevidím. Ale 27 sekund, to je celkem bída. Ale tak co se dá dělat, že jo? Já upřímně teďka nevím, kde je ten druhý exit. Tady myslím, že. Jo, čili ty jsi zabila jenom 2 lidi, jo? Ale kousla jsem jich celkem dost, ale snědla jsem teda jenom 2. Jevenda! Ne! Jejda! Vole, já tady čekám u toho exitu jak dement. A prostě ona si tam přijde. Ham. Mě je zrovna ten kluk, kterýho jsem tam náděl. Tak tady umřel. Bída. Ale 3 lidi, řekni mi, kde jsou. Ježišmarja, jak já ti to mám říkat? Proč ti to mám říkat já? A proč ne, vždyť já ti taky říkám, vole. Prosím tě... Počkej, někdo je schovaný v banánu. Venku! Běž ven. Dobře, no, běž asi nestíháš. U exitu. Venku u exitu jsou 2. Rychle. Běž tam. Kde seš? Ty vole, já jsem na tom druhým. Já jsem druhý venek. Ježišmarja, vidíte to lidi, já jí takhle tady radím, ani to nedám. Stává se, ale tamhle ta týpka vole zakopla a tu taky nestihnu. Tak stihnu. Já už ti neporadím. Dělala jsem aspoň tady teda další, bohužel více jich nestihla, ale to nevadí, snědla jsem si Vendu, snědla jsem jich celkem dost, co si budem. 5 lidí jsem snědla, jenom 2 utekli, to je celkem dobrý, ne? Ne. Já si myslím, že jo. Já si udělám ještě radost, dám si ještě jednu hru, kdyby náhodou Venda byl taky banán, že ho nemůžeme ho ochudit. A jako mám 30%, takže možnost tam je, viď? Tak teďka by se mohli dát banána split nebo infekci. Ale lepší by bylo, kdybychom tam byli oba dva, no bohužel asi nebudeme. No právě, když tam bude split, nebo ten infekce, tak budeme spolu. Jako jo. Tak co dáme, jakou dáme lokaci? Já jsem tam dala... Jo, to jsem dala taky. Máme infekci. Ta by mohla konečně zvítězit. Chceme infikovat ostatní lidi na banány. Jak to řekla, že prej konečně. No jo, dlouho jsme ji neměli. Možná ne, minulé, ale... konečně mohl zvítězit. Jo, to je taky pravda. Už dlouho se mu to nepovedlo. Jsem banánek. Tež banán skvělý, takže teďka jenom úkol schovat se. Prostě ňam. No. Ňam. Chceme najít nějakou novou schovku. Ne, určitě ne. Prosím tě, proč se točím do... VTF, já jsem se točil na místě. No, do kolečka jsem se točil. Fakt, cool. Tak. Já jsem by banán nemusel jako dojít. A co když bych se jako natočila takhle? Bylo by to dobrý, ne, tak to vylezu. A takhle, tak to tak vylezu. Ne, takhle tam člověk zajde, ale pak už tam není. Je pak se šmaky. Velice, velice blízko. A zároveň strašně daleko. Jo. Tamhle někdo udělal puzzle. K čemu mu je dělat puzzle? I když jako je pravda, že aspoň zkrátí ten čas, ale... Hej, jako kde jste dělat? Všichni? Schovaný. Ale možná jo? Tady zůstanu. Je to divná schovka, ale možná tady zůstanu. Tak, jedna už mám první. Skvělý. Tak, a rovnou druhou. Mm-hmm. A rovnou třetího, pokud to teda chytnu, protože ano. Je hrozně rychlej teda. Tamhle někdo se schoval. Ne, že ne, je divný, že celou dobu já vlastně ten svůj button na těch zádech celou dobu skoro nevidím kvůli tomu, že tam mám vlasy. Teďka je to vidět, protože sedím. No. Dává to smysl? Je, ale zase možná divný, jsem ráda, že mi to svítí modře, protože ta místnost je taky do modra, takže je fajn, že to asi až tak tolik nebude vidět třeba. A nebo se taky pletu a zatím mám jako štěstí. Ty tak, když jak jen píš fakt jako v to... Do prdele. Máš, že jsem si tě všimnul jen tak? Totálně úplně náhodou, já tam jdu prostě procházet a teď vidím tam, proč tam se kde někdo sedí. A minule si z toho nevšimno, jak jsi žel okolo. Dobře, ještě 2 lidi, no. Ok, 2 lidi, tak to nebude až tak těžký, si myslím, teda doufám by, to. Oni by možná mohli kempit, to má klasicky v tom tom, že jo? No, mám jednoho. Super. Chtěl bych se pomalý, ještě 2 furt, už jen jeden. A druhý jo. Ta byla tady se mnou. No, o ty jsem věděla.
Takže jsem vyhrál, vidíte to? Jo, souhlasím, Mendo. Zvítězil jsi, celkem dobrá hra na konec, že jsme takhle zvítězili. Já doufám, že se vám to líbilo. Rozhodně si vem toho banána, protože je to škoda ho nemít, když je zadarmo. My se uvidíme příště, mějte se krásně a čus. Čus.